Takže já vás vítám, vážení přátelé, cyklistice zdar a heavy metalu zvlášť. Dneska se podíváme v rychlosti na video, o kterém jsem mluvil v minulém videu, kde vlastně budu točit a je to představení mého kola. Tak pojďme na to. Jenom ještě v rychlosti bych rád řekl, jak jsem se k tomu kolu dostal. Jak už jsem minule říkal, jezdím na Rock Machineu, je to vlastně Blizzard CRB20, takhle zní jeho název. Je to karbonové kolo. Ke kolu jsem se dostal tak, že vlastně jeden můj kamarád, který se věnuje částečně profesionálně vlastně cyklistice, mi doporučil tuto značku, že bych ji určitě měl vyzkoušet. Mně se kola od Rock Machineu líbily. Vždycky, když jsem někde nějaké kolo viděl, tak jsem si ho rád prohlídnul a celkově prostě tyhle ty kola prostě vypadaly dobře, takže se mi vždycky líbily. Takže když jsem se rozhodoval si koupit vlastně kolo, tak první, co jsem udělal, že jsem si vytipoval několik obchodů, několik konkrétních typů různých značek a pomaličku jsem to začal objíždět. Když jsem dorazil do obchodu, kde vlastně Rock Machiney prodávají, tak jsem testoval kola různých značek, včetně Rock Machiney, a kolo, které vlastně teďka je vedle mě, bylo asi páté v pořadí, čtvrté nebo páté, které jsem testoval a můžu říct, že asi po 5 minutách vlastně jízdy na tom kole jsem si byl na 99,9% jistý, že si tohleto kolo koupím. Rozhodl jsem se, myslím si dobře, teďka zpětně, to vidím jako dobré rozhodnutí, protože s kolem jsem maximálně spokojen, jak už jsem říkal. Takže to by bylo asi k tomu koupi. Já bych tady možná jednu vsuvku malou rád bych řekl, určitě pokud někdo přemýšlí o koupi kola, tak silně doporučuji jít a na tom kole se projet. Říkám to proto, protože dneska můžete koupit kolo jedním klikem. Kliknete na internetu, kolo si vyberete, potom kliknete, zaplatíte a přijde vám kolo v krabici domů. Lze to řešit i takhle, samozřejmě, ale potom může dojít k nemilému překvapení. Je to proto, protože dneska ta nabídka vlastně na tom internetu je skutečně velká. Je skutečně velká, to kolo se vám může líbit. Mně se líbí desítky kol, které si prohlížím na internetu. Vidím, je jsou pěkné. Otázka je potom, když na to sednu, jestli mi to bude vyhovovat. No, ať už se týče rozměru, ať už se týče geometrie, jednotlivých doplňků vlastně na tom kole, jednotlivých komponentů a tak dále. Takže tam bych si to určitě hodně rozmyslel a nekupoval něco, co prostě jsem nedržel v ruce. Jinými slovy, musíte si na to šáhnout a musíte se na tom fakt projet, na tom kole. Jo, čili toto je podle mě jakoby pravidlo číslo 1. Určitě je potřeba to kolo prostě držet v ruce, strávit s ním nějaké ty kilometry, projet se s ním a pak si udělat nějaký obrázek. I když samozřejmě ono, i když se takhle projedete, jako třeba já, že jsem s tím jezdil asi 30 minut, a po těch 30 minutách to nemusí být vůbec vypovídající. A může být na tom kole dobře, můžete se cítit, ale pak když na tom vyjedete někde na nějakou celodenní turu, tak po 3-4 hodinách zjistíte, že vás bolí záda, že vás bolí zádek, že vás bolí ruce, že prostě šlapete a ono to nechce jet a tak dále, tak dále. Takže ono to je samozřejmě dlouhodobý proces, si vybrat správné kolo, ale určitě pravidlo číslo 1 je to kolo vidět, držet ho v ruce, projet se a potom až teprve někomu dávat peníze. Určitě bych to řešil takhle. Tak a teď se podíváme na to kolo, které už je tady vedle mě, čeká tady. Tak a máme ho tady. Já si to trošičku takhle přiblížím. Tak, podíváme se prvně, asi začneme pláští. Pláště tady vlastně mám svoje. To znamená, já jsem si pláště vyměnil.
toto kolo, tohleto MTB je standardně dodáváno vlastně z pláště, které se jmenují VTB Ranger 2,25. Jsou to takové polocestovní, polorychlé bych řekl pláště, ale ty špunty tam přece jenom jsou, takže je to kolo do terénu. A samozřejmě každé horské kolo je do terénu, ale je potřeba mít na zřeteli fakt, že já třeba konkrétně raději jezdím po těch cestách, jak už jsem říkal v minulém videu, nejsem ten typický horský jezdec, že bych trávil prostě čas někde v lese a někde zbytečně jsem motal prostě po trailech a po kořenech a tak dál. Jo, takže spíše volím ty cesty, ať už jsou lesní, anebo prostě jsou asfaltové, tohle to mě baví. Tak z tohoto důvodu jsem si vyměnil jsem si ty pláště a koupil jsem si Maxi Space. Tady vlastně vidíme ten název. Maxi Space, je to klasická 29, rozměr x 2,1. Jsem s tím maximálně spokojený. Jsou to rychlé pláště, tak já to zkusím zabrat. Takhle to vypadá. Je to vlastně rychlý plášť, nízký valivý odpor, za mě jako absolutní spokojenost. Absolutně jsem s tím spokojený. Jezdím dušový systém, to znamená, že používám duše. Nechci se někde zbytečně drbat s mlékem. Ne, jako nechci, jsem old school, old fashion style, upřednostňuji. Takže takhle. Takže to by byly to by byla asi tahle ta první změna, kterou jsem na tom kole provedl po koupi. Vyměnil jsem si tyhle pláště, které tady mám a se kterými jsem spokojen a vypadá to, že si asi už budu kupovat pořád, nebo určitě další dvojice plášťů, která přijde, tak bude asi stejná, protože tyhle vlastně mají zhruba je to asi, já nevím, 1500-2000 kilometrů by mohly mít a nejsou nějak extra sjeté. Jako fakt jsem překvapený s tím výsledkem. Myslel jsem, že to bude více sjeté, ale tak samozřejmě ono, když byly původní, tak byly vystouplejší, ten vzorek byl ostřejší, ale i tak jako mě to stačí a vyhovuje mi to, takže jsem s tím spokojený. Dále podíváme se na kazetu. Kazeta zde je 10 rychlostí, vpředu jsou 2, přesmykač, klasika. Většina těch MTBček dneska má 1x10, tuším, nebo 1x12 je taky varianta. Já mám 2x10 a proč je tak mám, o tom jsem mluvil v minulém videu. Prostě chci, ať to kolo rychle sviští a ty vlastně rychlejší převody k tomu jsou určené. Samozřejmě je tam navíc potom celý ten mechanismus toho ovládání, čili je tam jeden bovden navíc, který vlastně je tady u řídítek. Jo, takže to tam samozřejmě je, ale tak jako s tím už se musí nějak počítat, neváží to kdo ví co, takže je to něco za něco v pohodě. Za mě úplně v pohodě, mě to nevadí. Sedátko VTB. Je to obyčejné sedátko, které ale jmenuje se VTB Volt Sport, se kterého mě nebolí zadek. Nikdy mě z toho nebolel zadek. Tím myslím i po delších nájezdech, 120-150 km. Nebolí mě z něho zadek. Takže s tím jsem spokojený. Je to úplně obyčejné, není tady žádná nějaká extra feature na tom, nějaká vychytávka, prostě klasické sedátko. Jo, úplně obyčejné, základní tvar, ale já jsem s tím spokojený. Dále bychom se podívali na šlapátka, anebo pedály správně. Pedály, to je další věc, kterou si kupujete sami dneska. Kdysi na mých předchozích kolech jsem měl různá plastová, různá kovová. Určitě dobrý, ale ten vývoj jde dopředu a tady to jde vidět vlastně. Třeba tady konkrétně v tomhletom. To jsou pedály Crank Brothers Stage 1, řekněme taková nějaká základní prvotní vstupní vybava, úroveň. Má to piny, ty plní funkci toho, že se vám vlastně ta bota, když na to položíte tu nohu, tak ty
piny se vám v uvozovkách zakousnou do té boty a drží. Nestalo se mi, že by mi někdy sklouzla nebo sjela prostě noha z toho. Jo, takže má to velkou výhodu. Další výhodou toho je to samozřejmě z plastu, to znamená váha, nízká váha a za druhé ta platforma, to znamená ta nástupní plocha, která tady je, když se podíváte, tak je skutečně velká. Pro přenos síly, pro šlapání za mě absolutně důležité a prostě palec nahoru, šlape se na tom určitě líp. Je potřeba si to vyzkoušet. I tyhle ty pedály za mě jsou absolutně jako perfektní. Já mám strašně rád a je to fakt rozdíl. Vyměnil jsem si, původně jsem tam měl kovové pedály, které jsem si koupil a já mám tady, tuším, že jsou tady, ano, tady se můžeme podívat, nějaké Maxi kovové. Určitě to jsou dobré pedály, samozřejmě, že jsou, ale tyhle ty jsou podstatně lepší. Takže pokud někdo jezdí a chce jezdit, tak určitě doporučuji se pohlédnout po pedálech a použít něco tady v tomhletom tvaru a s touhletou technologií těch pinů. Ty piny skutečně plní svoji funkci na 100%. Ta noha vám tam sedí jak přibitá a to je prostě paráda. Dále Fidlock systém. Tady vidíte zámek. Zrovna tady nemám láhev teďka, ale je to prostě magnetický systém, který se používá na připevňování části, ať už brašen, ať už láhví, čehokoliv. Prostě si tam dám láhev, jenom ji přiblížím k tomu, ona sama přicvakne tím magnetem a za jízdy vycvaknu, zase se napiju, vrátím láhev zpátky a je vyřešeno. Takže perfektní věc. Pak tady máme přední odpružení. Je to vidlice Judy od firmy RockShox, to tady vidíme. Je to nějaká základní řada. Zdvih je 120 mm, což je celkem dost. Já se přiznám, že asi ani tolik nepotřebuju, těch 100 by mi určitě stačilo. Já s tím neskáču z nějakých výšek, takže tohle nepotřebuju, ale samozřejmě při jízdě to poznám, jízda je měkká, ta vidlice funguje, jezdil jsem nějaké trasy v lesích po kamenitých, ale myslím tím brutálně kamenitých cestách a tahle ta vidlice to vždycky zvládla na výbornou, jo, takže tady jako za mě perfektní, i když je to základní řada nějaká. Tak, to bychom měli vidlici a teď se podíváme tady na kokpit. Tak, tohle je důležitá část, já to vezmu takhle z boku. Tady vlastně držíme kolo za řídítka, takže s tím jakoby taky je spojena nějaká pozornost, kterou je třeba věnovat tady tomuhle. Řídítka tady, co je důležité na těch řídítkách, samozřejmě je jejich délka. U těch MTBček je to vždycky o něco víc. Máte roztáhnuté ruce, lépe se vám dýchá, ovladatelnost kola je daleko lepší. A co je tady důležité, jsou rohy a gripy. Já začnu s těmi rohy. Tyhle ty rohy, proč je tady mám? Mám je tady protože mě při cyklistice velice často bolívají ruce. Bolí mě zápěstí, bolí mě prostě ruka a těma rohama se to dá eliminovat. Vy když máte delší dobu, a nebavíme se tady o 5kilometrových cestách do obchodu, ale bavíme se o třeba celodenním výletu, a kde najedete 150 kilometrů, tak po čase, po pár hodinách zjistíte, že vás můžou z toho bolet ruce. Ono je super, když si můžete takhle přehmatávat během jízdy. Když tady tohleto střídáte, tak to těm rukou hodně uleví a ty ruce nebolí, nebo aspoň tak nebolí. Mě ruce už nebolí, protože právě kvůli těm rohům, protože mám ty rohy, tak teda kvůli ním si můžu takhle přehmatávat a ty polohy pořád střídat. Takže za mě jako důležitá věc. Je tam jedna nevýhoda. Mně se ty rohy nelíbí. To znamená, já mám pocit, že to v uvozovkách trošku hyzdí, tady ten vzhled toho kola. Nicméně ta výhoda je jasná prostě, jo? Nebolí vás ruce, takže raději, když to kolo nevypadá úplně podle našich představ, ale nebolí nás ruce. To si myslím, že je důležitější. Gripy.
Tak, gripy, to je anabáze, dlouhodoba u mě. Jsou moje asi 3. nebo 4. gripy, které už tady mám. Byly tady původní gripy, Wany. Tady mám, to si můžu ukázat. Takhle vypadá ten původní grip, který tady byl. Jo, ten grip je pěkný, pevný. Tady je šroubek, vlastně nasadíte na řídítko a vlastně jenom utáhnete tím šroubkem drží. Já jsem si koupil ESI gripy, tady je mám někde, a jezdil jsem s něma asi půl roku. A pak jsem zjistil, že to není to přesně, co chci. Jsou to silikonové gripy. Tyhle ty gripy vlastně byly o něco větší, než je délka mého prstu, když to takhle řeknu. Každý grip má nějaký průměr. Té vrchní části, té části, kterou vlastně sfíráte. Tam je důležité trefit správně tuhletu míru, to znamená ten grip by měl být vždycky podle vaší ruky, podle vaší dlaně. Někdo má menší, někdo má větší. Já jsem si koupil extra čanky od ESI a zjistil jsem po čase, že to není ono a přiznám se, že i ten silikon mi tak nevyhovoval. Takže tady jsem se rozhodl opět zajít do obchodu a koupit si nové ESI gripy, ale už to jsou pěnové. Tyhle ty pěnové gripy, já to možná takhle zkusím na světlo tady ukázat. Tak, tyhle ty pěnové gripy jsou strašně příjemné na dotek, i když mám rukavice, ale prostě i takhle jsou příjemné. A když se podíváte, oni jsou tvarované, tady je takový důlek. To znamená, že já když vezmu, chytnu to do ruky, tak mi to krásně kopíruje ten tvar vlastně té dlaně a takhle mi to, ta ruka mi v tom pevně drží. Jo, nehledě na to, že je to příjemné na dotek. Ty silikony vlastně, když držíte, tak samozřejmě někomu to třeba nevadí. Mně to třeba vadilo držet takový silikon v ruce. I když máte rukavice, tak prostě může to být nepříjemné, to už záleží na každém, co si kdo vybere. Je to důležité tady, ale toto. Taky si vychytat ty mouchy, jo, je to o těch detailech hodně. Potom tady vidíte, že mám tady Garmin cyklopočítač, je to konkrétně Edge Explorer 2 a tady mám radar. K tomu radaru se ještě a k té navigaci se ještě budu vracet v nějakém dalším videu a možná si rozebereme funkce a výhody těch dvou věcí, které tady mám a které používám. Dále tady mám 2 brašničky. V té první, která je tady na rámové trubce dole pod sedátkem, tam si vozím základní nějaké vybavení, nějaké KPZ, prostě pro případ defektů. Mám tam duši, mám tam malou pumpičku, mám tam nějaké lepení na duše a nějaké imbusové klíče, které můžu použít v případě toho, když budu potřebovat vymontovat přední nebo zadní kolo. A tady v té horní, na té rámové trubce, v té horní taštičce, tam si většinou vozím telefon, peněženku a mám tam třeba nějakou sladkost, nějaký třeba cukr nebo něco takového. A momentálně mám rád datle, které si vozím a v případě potřeby, že cítím, že mi dochází energie, tak si určitě rád něco zobnu, něco si dám během jízdy a tím pádem nemusím lézt do baťohu, nemusím zastavovat, ale můžu si takhle jenom přistavit někde, vytáhnout si ty věci a prostě dobít energii takhle jednoduše. Co bych ještě k tomu řekl, k tomu kolu? Kotoučové brzdy, hydraulika, Shimano, určitě nějaký základ, protože to kolo bylo, jak jsem říkal, z té nižší řady. Vepředu je 180 mm kotouč, vzadu je 160 mm kotouč. Brzdí výborně, brzdí velice dobře. Měl jsem možnost se o tom přesvědčit letos
v květnu, když se mi povedlo si splést přední brzdu ze zadní na asfaltové cestě a když jsem to udělal, tak jsem letěl jako raketa a samozřejmě přes to kolo letělo za mnou. 2 týdny jsem poléhával doma v posteli s rozbitou tváří a s dalšími zraněními. Nicméně jsem to přežil a cyklistice se věnují dál. Tak, to by bylo asi všechno. Pokud tam bude z vaší strany nějaký dotaz, určitě mi napište, určitě mi dejte vědět a já zkusím dát odkaz pod video na vlastně tohleto kolo, které se prodává. Samozřejmě to, co uvidíte na obrázku, bude vypadat trošičku jinak, protože tohleto kolo je již upraveno. Jo, už jsem si ho hodně upravil, ty úpravy, které tady jsou, tak o nich jsem mluvil. Mám tady vlastní pedály, vlastní pláště, řídítka vypadají jinak. Představec mám taky delší, trošičku jsem si potřeboval posunout tu geometrii o nějaký ten centimetr dopředu. Takže tak. Takže, vážení přátelé, já vám děkuji za pozornost, budu se těšit na vaše případné dotazy. Pokud vás můžu poprosit, dejte mi like a určitě nějaké další video bude. Teďka by už ale mělo být o hudbě, o heavy metalové jedné desce, která měla pro mě strašně důležitý, nebo má pro mě strašně důležitý význam. Tak se všichni mějte, ať se daří a uvidíme se brzo. Čaute.